lidi, vítejte u dalšího videa na kanálu Auto Reál, nic dneska tady se mnou Saša. Čau. A dneska tady máme další video, kde budeme natáčet jakýkoliv auto na dálnici. Tamhle jede první nákladák, takže jdeme na to. A proč mi nezatroubí, že jo? Zatroubí. Nákladáček to je. Nebo nákladák jede taky, ale ten zatroubí jenom ten nákladák podle mě. Ještě je takový, ještě jede frajer. Který zatroubí. Hele, je ropovka. Teda, to není o to, které je to auto, co převáží. No možná, je to prostě auto, co převáží další auto, ale možná bude nabouraný. Nebude, bude porouchaný, nebo nebude. Bude porouchaný, bude porouchaný. Tady mu spadlo, ne? Já jsem to vyskočil. Co náma tady jeli hasiči? Jo. Tady jsme nemohli na to. To se hraje na kladák. A další. Vy to, hele, další. Ty mogo, co? Nejde popeláře. To nejsou popeláře, to tady jelo jednou, jsme tady byli. Je hezky dobrý. Je řáb? Je to je řáb, nebo co to? Já bych vezl peníze. Je to udělat, že jsem zvuky tady, kvůl? Poslouchej to. Jsem tady na straně. Hele, jede autobus. Ten je zatrouví. A ne, zašel, on zatrouví. Zatrouví. Tak nic. Jo, jde Scania. Hezky, týpka. Zrychlovací pruhy tam jeli. Takže včera, že taky jel ten černý kamion, jak myslím, že je týpka. Tak ona se zatroubila, to je fakt dobrá. Hej, no. Má to bude slabý klakson, už to vím, typuju. Už to vím, že ani nezatroubím. Radši. No vidíš, to je slabý, to jo. A teď jsem taky. To je kauto. A to má jiné, to má ještě slabší. Tak jde Renault. Wow. A jde Škodovka, trochu bytulně, no ani ne. Hezky, to je Ford! A jo! A co jsme říkali, že dneska Ford kamion je Ford? Co? Dobrý, máme legendární auto. Ale nevím, že to ten nový. Ale hustý, ale cože, to mi ještě nikdy neviděl. Ale pak to vypadá, jsem říkal, co to je za jiný kamion, to je Volvo, ale potom jsem říkal, a to fakt nebylo Volvo. A ještě jsme to řekli, že to jde Ford, ale to je Ford. Ale to nejvíc v tom videu musím tě slyšet. Ještě jde, jde záchranka. Já nejde. A jo? A normální. To je jedno o zatroubí. Třeba. Jo, Mercedes. To houká. Jo, dobrý, hezky. Já mu jsem na nic. Hej, dobře, je docela legendární dneska. Malá záchranka, Ford kamion. Já si čerem, že to bylo ještě nejkusnější. Ale? To jsem pojmenoval nejkusnější video na Ale to je pětka. Že máme Ford kamion, to je v pohodě. To jede další, je to Scania. No. Nebo DAF. Nebo nic. Takže je to DAF nebo MAN. A je to Volvo. A je to Volvo. Cože, ale ten Ford kamion, to byl celkem luxus. To bylo dobré. A... To je vlastně... Jo! Jo! Hezky. Krok na trávníku, pokud bude. Hele, něco jede, něco malýho. To je Felda! To se celkem jede. Co je bouda? Ty jo, až ty kola. Wow, dobře. Hele, jede další záchranka. Jo, to nezabudu. A nezatrouví, podle mě. Možná. Nahoře jo taky. A no, zamával, no že jo, taky záchranka. Kdyby jsem říkal záchranku, tady by zahoukal nebo zatroubil. Jede starý by to. Tamhle jede man. Ten v kameře nebude vidět, protože je na vedlejší silničce, jede bávo a jede bávo. To jde rychlejší. Je to bled. Tady.
že jede černý kamion. A bílej jede. Takže já musím říct, jak to vyjedou. Jeden je černý, jeden je bílej, druhý je černý. A ono, to znělo hrozně. Takže máme tady štát, to tam řek. Kámo, ten černý. Hezky. Hou! Hezky. On ještě hezky. Hou. Oni jedou. Můj malý. Můžu tady v turnově jezdit mega pěkný kamion. Jo, ten zelený. Harry Potter. Ten byl jen. Ne, ale to je zelený Harry Potter nebo co. Aha. Hej, ale dobře, já to bych se zavlíkal, až se rozsvítí všechny světla. Hej, nabouraný auto. Ze strany bylo nabouraný to auto. Jede tady Volkswagen, teda Audi ne. No za... jede se šlo pivo. Jo. Víš, ten divný zvuk, posluchej, posluchej. No tak nic, to auto musí být tady potom. Na kraj, on to fakt dělá takový divný. No, Helfrix mi jde taková malá otovka a Helier z čeho Black Truck. To musí vědět ještě White Truck. Protože mi okay, včera tady jel ten zvláštní Ford, ty Švýcaře, který se ani ne... Ty jsi tam říkal, to neznám ten Ford, ale tady jde Ford Cameron. Skubě. Ty ho tady pěkám. Přejmě to. No takže jede DAF a jede Duvenbake, ale ten Duvenbake, a jede úplně stejnej. Ale ten zatroubí, protože Duvenbake taky zatroubí. Jo. Ty malý majáčky vždycky hrozně triggerujou. Ty malý majáčky. Volkswagen pickup. Jak vás viděl celý kamion, ale úplně. No vypadá válečný světílka. Hele. Ten tam něco, ani tam rozjel ten sníh, on rozjede. Co je rozjel? Ne, a teď, teď. Tak to je mega úspěch. Že zatroubil, a tak jenom, hele, jede. Taky, ale, chápka. Vy to nerozjíždě. Tenhle. Ne. Co bude těsný. Nesrál. Tak Kodiak to rozjede, koukej na to. Ne, tam jsem Renault vzadu. Ten to rozjede. Tak nic. Já ani nemám, já se spíš soustředím na ten sníh. OK, a jede Renault a zase hraje GLS. Jo, ne, to je gay. To je gay. GY. Hezky. Jo. A ten to rozjede. Tak gays neuvidíme. Daj. GY. A jede takový trablík. Která bliká do toho, doprava. Kámo, kam jede? On tady kličkuje. To trochu bylo, když tady kličkuje. Jo. Nemusím, když se by tady chtěl, aby tady jel slunečná trak. Kdyby to existovalo, víš? No, jakož... Slunečná průvod. Jí prvná volatá na autobus. Víš co, hele, musím na sec. Co se si prostě to? Spanilka. A v každém autě, to bude jedno z těch herců. Tady musíš to přivýsnout. To je tvůj zákon. No. Ale to bude určitě česká pošta, taková nespolehlivá firma. Ale ne, což jo, tam ten hajz, to byl hajz, 14 letej hajz, který mi to, tohle tak nikdy neposlal na stvar. Ale tady tohle si myslím, že tady ta paní to prostě jako že rány, se to prostě chce zbavit. Je Ford Tesla. Za litra půjčka. Ty vole, to je fakt hodně. Za půjč. Ale jak tak stále. Za půjč jsem si dělat, jestli auto vůbec budu dávat. Tak to teda se ještě dojde. Dav? Jdu ty klaxi tak svou. Ty jde ve fete. Jde nějak auto, ty klaxony. No, tohle to ještě jsou, ale ty od noho manu. Ale teď je hodně aut, hezky tady to, hezky tady uveten, tak nevím, jak, co to bylo za auto? Chrysler. Tady ten, no jo, tak hezky tady Chrysler uvede, teď tady je, tady je tady jeden mini. Mini, tady je bezpečný. Ale hezky je to zvení s námi, jako Hot Wheels. Tady. Tak
Takže jdeme, jsou tady další auta, je to, nevím co. Jsou to celkem šuntky jako, že jo? Nebo jako tohle Volvo, ne? Ale třeba tohle teď, to je hodně. Ještě mám jednou vypadu, úplně jsem nebyl zkus, jdeme mu panu úplně. Zkus kvát na tohle, když se vpakáš. A nebo se si jenom vyrout. Jsem to musel mutnout. Takže jeden man a je hrozně slabý klaxon, který teda WTF, prostě bude mít hrozně slabý klaxon. Jo, to je hezký požadce. No jasně. Jak jde tý hrubal, ty jak nějaký rapper. Rapper. Jaký rapper pepper, ty vole, ne? Jede tady dodávka s přívěsem. Kill. Počkej. Kytl. To jaký kytl. Co s kytl jsem? Kům, Firskány a jede FedEx. Teda ne, to není FedEx. Ten zatrouví. Čo mne dodále? Hele, hasiči, hasiči, to zhora. Jaký normální? Čer, zdežem říkaj. A já jdem to, ale to sám. Ne, ne, doopravdy. Máš, tak to má, tak to má. Hodím, že mám mít tři, tak máme jedno. Pojď, ty zablikaj. Jo, ty zablikaj. Zhoukaj. No, tak mám vlastně hasiče. Co mluvíš, že jo? Ford truck, záchranka zatrubila ještě. Hej, to ten už tady taky je. Je do tohoto. A ten má slabý klaxon, že jo, Saša, nevím, jestli to pamatuješ. Ale má, tak zkus, kum na to. Co ty, to bylo jak drabán skoro. Ani ne. Hero, no. Jede, to je dodávka. Takže jede Citroen. Takhle mají dodávky Citroen, to má mě na sraze. Jede tady gol. Ty krásy. Tam jsou nějaký dva tyhle týpci. Ty světla jsou nejlepší. Tam nějaký týpci ve vesta. Jsou úplně černý. Hezky. Sašna Kumca jede za auto. Tak to dělá i tamhle Honda. Tamhle. Už jelo. Ještě budeme jet. Jede, jedu, jede dávka se zrychlovacejma pruhama. Ten je hezký, ale. A ten zatrouví, podle mě. Jolanda Car. Jola Car, ale Jolanda. Jolanda umřela. Jste v roce 2019. 2020 teda. Takže jede Volvo. Volví. A jede hezká zelená Scania, ale není jak... Hezký, koukej. Oh. A teď je luxusní auto. Je to Mercedes tedy... Ale ten, kum na ten svý... Ty jo. Ty jo, co to je, ty koukej, ty krabici. Jede další man se slabým klaxonem. Tohle je hnusný pěkně. Tak ten man bude mít slabý klaxon. A nebo bude mu pak jen mega dobrý. Přijde, že někdo lidi dělají, si dávají doma Michal do velký klaxony. A nebo nezatrouví. A jede dodávka a... A co to je to? OK, jako takový... Víš, jaká je výhoda na Nürburgringu, že jsou tak, že tam každou chvíli rozdělují přesně auto. Hele, už to má 13 minut. Takže jede Dacia, která je v začátku vypadala trochu jak Dodge. A jede Iveco krásné, které nezatrouží, ne, to zatrouží, že to je luxusní. Ale co jsem tím, ale tohle to už to už by mohlo. To má místo, tam najede. Tak je to dobrá Scania. Tento nový teda Iveco, koukej, jak zatrouží. Tohle? Ale tohle je legendární starý. Oh. Takže jede. Nic. Jdou se kam šuntový auta. Ty jo, jdeš nějakou záchranku nebo kamel. Já bych asi sám přišel přinést nějakou židlu. No právě. Hele, nahoře. Jo, to je dva. Kam se... Sedět a máme. No, to by jsem tady klidně vydržel, když by nebyla zima. Co to uděláme v létě? Jede ten, jede dobrý týpek.
Je to tak pěkná. Hezky. Jede tady. Autobus. Co to jde? Co? Jo? Autobus, co ještě je? A Volvo. A chtěl by to ještě jen vězeňské. Ne, ne, nezatroubí a Volvo zatroubí. To šel ty vaše, dneska dobrý předpoklady. Říkáš Ford truck, potom záchranka, obě jelo. Tam je to auto, za tou dodavku zatroubí. Teď to robí nějak manévruje. Tady ta červená škodovka zatroubí. Tak jsem si svoji hlášku, řekni to. Co? Tak nic. Řekni tak nic, to je legenda. Co ti to být? Je krásnej, modrý. Čau. Pojď, hoši, teda ty. Hoši, no, nesu. Hej, dobře. Tamhle je dodávka, je to Ford. A to taky neuvidíte, protože zase jede po té cestě. Tam to vypadá jak Tesla trochu, že jo? No. Pepo. A to tady taky neuvidíte, lidi. Protože teď jedou tři dodávky, ale ani jedna nezatroubí, nebo jo? A tom se přesvědčíme. A je první, ne? A ještě tam se taky počítá jako dodávka, ten malý nakladáček. Tak pojď. Druhá. Mávnu. Třetí. Nic. A tohle sta. Honda. Jo. A je krásná nová Scania, ne? A potom bychom to mohli ukončit, že už to má 16 a půl minuty. No to je nová Scania, je to, že už ji tady máme po třetí. Ale to není, ten není, což to je ta Scania, nová, která tady jezdí to a novější už není. Nebo možná je, ale... A tam ty podru, jak jsme měli minule. To bylo Iveco. No takže tohle to byl poslední kamion v tom videu. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište... A dislike. Ne, napište nějaký komentář. My se loučíme a čau. Čau. Hezky. Samozřejmě to je. Hezky. Ačko. No tak tohle bude chtěl poslední to kamion. Tak tohle bude poslední kamion. Takže tohle je poslední kamion, takže snad zatroubí a užijte si ho. Vzniknu, tak to si musím střihnout, jo? Jo? Nevystříhneš to?